Michal Kobera a tohle je Jackass. TJR. Get the world loose. You don't get money. Mr. Worldwide. But I do. You don't get them girls loose. You don't get the world. Budeš dělat tlaky, vole? Tlaky? Kliky, vole. Jako myslí kliky. Kliky? Kliky, vole. Že říkám kliky. Ty máš tu máš. Tak se otřeba lehko. Vypadá jak je zbavu. No to je jediné, když jsem se otřeba volat. Já strup, ale. Ty vole, nežer tu třetí koblivu už, kurva, vole. Já tam počítám. Vratí tam, vole. Ty to neviděl, tak je čtvrtá. Brzo na tu ruku, Ty vole. to neviděl, tak je čtvrtá. Doufám, že to posláhnu, jak to pak vole to... A je třetí. Ty čurák, vole. Tak malej a takhle nechaný, to je svět, vole. No vole, kdyby měl akvarijní rybičky, tak je to úplně super, vole, ale tím to asi vole. Tak promiň, že mám velký straní, no. No, velký straň, velký hovno, vole. Zmrdé, Ty měl kurva hovno na práci. No. No ne, počkej, tak plán ne, já bych to viděl teď chvíli jako... Ty vole, ty po něco plánuješ, jo? Vystrat voraz. Byli jsi zmrd, vole, já musím jít do školy, čuráci. No tak se jdi za tím. A nevím, co vy tři budete dělat, když já budu ve škole, vole. No to se nebo. My to zabavíme, vole. Dej nám klíče, vole. No, to jo, no, já se posedu, že já musím jít, vole. Vy tu přijdeš a vole. A domů se dostanu, jak potom, vy tu nebudete, vole. No tak nám řekneš, kolik jdeš ze školy, nám my to budeme. Jo. Nebo. No jednoduchý, ale nám přece nebude třeba. Tak hele, je 21. století. Jo, Ne, ty myslíš se mnou do školy? Ty jsi gripl, já tam budu sedět a poslouchat nějaký gripl, ty. No, ještě mě vyzkouší, jo. No, to by taky víš, vole. Ode mě bys toho moc nedozvěděl. No tak to se tady novej. Máme 3 hodiny ke systému. Mám do štávy? 2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkují mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, cestou necestou, 5 v Dejvicích, v Brně před 6. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. What's so new about what you're saying? It's a new generation.
in the bed before the demon strikes the fire.